Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Dobrý den, vážení a milí posluchači, vítám vás u bleskových zpráv, které jsou ze čtvrtka 6.9.2018 a jsou z portálu Ruvesna, přeložila je Boženka Weitingerová. Evropská unie se nachází ve smrtelném nebezpečí, říká Oettinger. Günther Oettinger si myslí, že Polsko, Maďarsko, Rumunsko a italská vláda chtějí oslabit nebo dokonce zničit Evropskou unii. Porošenko komentoval prohlášení Velké Británie o podezřelých v případu Skripalových. Samozřejmě se to neobešlo bez připomínky Ukrajiny. Inflace ve Venezuele dosáhla za rok závratných 200 000%. Jen za srpen inflace dosáhla 223%. Na ruském ministerstvu financí vysvětlili, proč efekt sankcí se bude s plynoucím časem snižovat. Skupina senátorů předložila k projednání horní komory Kongresu USA návrh zákona s celým balíkem protiruských sankcí. Raptoři a elitní oddíl specnazu ruské námořní flotily v rámci cvičení zastavili diverzanty nepřítele v Sevastopolském zálivu. Posádky protidiverzních člunů Gračonok a Raptor zastavili neznámý rychlý motorový člun. Putin a Erdogan hodili rukavici Trumpovi. Oba prezidenti hájí zájmy svých zemí a pravidelně se staví na stranu spravedlnosti bez strachu před agresí Washingtonu. Fašistické univerzity. Jak se propaguje neonacismus na Kubáni podle ukrajinského vzoru? Bohužel to vše absolutně nezajímá vlastenecké organizace, ani poslance, ani policejní orgány. O vytváření paralelní reality, co se na Ukrajině a v Rusku zveřejňuje o Krymu. Obyvatelé Krymu jsou sami překvapeni, co se o nich píše v ukrajinském tisku. Nejde jen o snahu vidět na Krymu neexistující problémy, ale ukrajinské vedení se nadále chová, jako by rozhodovalo o tom, co se na Krymu bude dít. Čečenci vystrašili Němce, ti začali zpřísňovat pravidla migrace. Německé tajné služby odvrátily teroristický čin, z jehož přípravy je podezřelý muž pocházející z Čečny. Krvavé plány USA, od jatek ve městě Raqqa až po kruté popravy v Idlíbu. Trump žádá Asáda, aby v Idlíbu nelikvidoval teroristy, které Amerika stvořila, protože je USA potřebují k Asadovu zničení. Kyjev si našel nové krmení pro kanóny v případě útoku na Donbas. V ukrajinské armádě v poslední době vysoké počty smluvních důstojníků, počítá se to na tisíce, opouštějí službu v ukrajinské armádě.
v Ukrajině je Evropská Afrika, je až neuvěřitelné, kolik společných znaků má Ukrajina s některými africkými zeměmi. Tyto schody lze označit až za mystické. Švédsko vystoupilo proti výstavbě Severního proudu 2. Většina politických stran ve Švédsku se vyslovuje pro zablokování výstavby ruského plynovodu. Estonsko tvrdí, že zachytilo dva ruské špiony. Předpokládá se, že muži více než 5 let předávali ruské rozvědce tajné informace. Žebinová oběť Mosejčuk prohlásil, že Maxa Kovová bude zavražděna v rámci pomsty za Zacharčenka. Vypadá to, že Kyjev chystá nového obětního beránka. Jak malý vypínač zničil Boeing a 121 lidských životů. 14. srpna 2005 letadlo nevelké letecké společnosti Helios Airways havarovalo nedaleko Athén. Sankce jsou jedna věc a zbrojařské dohody USA s Ruskem jedou podle rozvrhu, píší německá média. List Handelsblatt si všímá pokrytectví Washingtonu, který tlačí na Evropskou unii, ale nadále Chile obchoduje s Moskvou. Čína zvýší dovoz plynu z Ruska. Čína má v nejbližší době v úmyslu navýšit dodávky zemního plynu z Ruska. S Ruskem je nebezpečné bojovat. V Oděse vznikl skandál kvůli školní učebnici. Na stránkách učebnice označují dvouhlavou orlici za symbol velikosti a varování před tím, že s Ruskem je nebezpečné bojovat. Moskva, Chanty-Mansijská autonomní oblast a Baškirie byly prohlášeny za regiony s nejefektivnější daňovou politikou. Z hlediska daňové politiky v roce 2017 jsou nejefektivnějšími regiony tyto tři regiony. Donbas nikdo nenechá na holičkách. Pohled z Moskvy na stav armády Doněcké republiky a nejbližší budoucnost. Ve vysílání Ruské federální televize vojenský korespondent informoval o situaci v Doněcké republice po vraždě nejvyššího představitele republiky. V centru Kyjeva se zřítil vrtulník. Došlo ke zranění osob. Vrtulník dopadl na Truchanův ostrov uprostřed Dněpru. Rusko chce obnovit výrobu největšího obojživelného letadla. Spojená společnost leteckého průmyslu zahájila práce na projektu na obnovu výroby letadla A-40 Albatros. Ukrajinský poslanec po rekreaci na Krymu pochopil, proč se poloostrov vrátil pod Rusko. Jevgenij Balický se během své dovolené na Krymu poptal místních obyvatel na referendum. Putin navštíví největší vojenská cvičení Vostok 2018. Nejvyšší velitel provede inspekci jedněch z největších manévrů v historii moderního Ruska. Vdova po Alexandru Zacharčenkovi pobývala na frontě. Budu vám pomáhat tak, jako vám pomáhal můj manžel, slíbila Natalia Zacharčenko.
byly zveřejněny podrobnosti z havárie vrtulníku v Kyjevě. Oběma zraněným je přes 60 let. Byli hospitalizováni s mnohačetnými poraněními. Zpěvačka Julia Samojelová se údajně rozhodla emigrovat z Ruska. Zpěvačka, která reprezentovala Rusko na Eurovizi 2018, natočila příslušné video. Lipecký Porošenkův rozhen prodává zákusky do USA, říká bývalý poslanec. Lipecká továrna Rozhen nadále úspěšně funguje a prodává svou produkci dokonce i do USA. Penzijní fond vyhlásil indexaci důchodů pro rok 2019. Výdaje na výplatu důchodců jsou určeny v závislosti na rozhodnutích schválených na základě výsledků televizního vystoupení Vladimíra Putina v penzijní reformě. V říjnu může lidstvo zůstat bez internetu. V den X se může uživatelům internetu stát, že uvidí na svých počítačích nápis server failure nebo serve fail. Na ten den je plánována první historická změna kryptografických klíčů, které chrání systém názvu domén. Itálie, požár v podniku Toliaty, jsou oběti na životech. Na místě události operují vyšetřovatelé. Rublu se předpovídá dlouhodobá stabilita. Ruské ministerstvo pro hospodářský rozvoj nevidí v dlouhodobém horizontu důvody pro oslabení rublu a čeká zachování stability. Příhody příslušníků ruské správy vnější rozvědky v Anglii o podezřelých případů Skripalových. Medializovaný případ Skripalových je prakticky vyřešen, přinejmenším to tvrdí britští policisté a britská premiérka. Ukrajinskými debily, kteří jsou dnes u moci ve světě, hluboce opovrhují, říká milionář z Ukrajiny. Smějí se jim, pohrdají jimi, nechtějí se s nimi bavit, píše s lítostí ukrajinský podnikatel na základě studia zahraničního tisku. Vypadá úplně zdravě, říká splnomocněnec pro lidská práva Osencovovi, který údajně 115 dní hladový, je při smyslech a klidný. Setkávat se s ochránci lidských práv a zástupci náboženských skupin nepotřebuje. Nešikovně skočil a spadl do ohně. Jak se příslušníci ukrajinské armády mrzačí v Donbasu, přitom okupační velení vydává všechny nebojové ztráty ukrajinské armády za bojové. Ruský ministr pro hospodářský rozvoj odpověděl na otázku o slabém rublu anekdotou o Brežněvovi, který svou prohru ve fiktivním závodě s americkým prezidentem komentoval slovy: umístil jsem se na pěkném druhém místě, kdežto můj soupeř byl až předposlední. Ruská měna je totiž z 6 měn rozvíjejících se ekonomik pátá nejslabší, to je vlastně druhá nejsilnější. V Rusku existují sankční příběhy, které znervózňují investory, připomněl Maxim Oreškin. Vrtulník havarovaný v Kyjevě je nejdražší na Ukrajině a patří milionáři z Porošenkova týmu Jurii Kosiukovi. Na internetu se už objevily záběry z okamžiku pádu stroje.
ve Velké Británii v uvozovkách vysvětlili, jak se mohlo stát, že pachatelé otravy se mohli objevit v téže sekundě na různých záběrech. Prý se jedná o dvě zcela identické chodby, sledované dvěma různými kamerami. Paruby, když jsem mluvil o Hitlerovi, měl jsem na mysli Putina. Změnit vás bude těžké, protože jste ve vleku Putina a ruské propagandy. Hanba vám, obořil se na své kritiky v nejvyšší radě. Francie je připravena provést úder na Sýrii, informoval o tom šéf generálního štábu francouzských ozbrojených sil. Teroristy jsme zabíjeli, zabijíme a budeme zabíjet, prohlásila Zacharovová. Rusko bude pokračovat v likvidaci teroristů na kterémkoliv místě Sýrie, a to i v Idlíbu. Do země se musí vrátit mír. Já nedojedu ani do Altaje, Alexandr Petro komentovala zprávy o svém podílu na případu Skripalových. Britské vládě hodili odpovědnost za případ Skripalových na Putina, přímo nebo nepřímo nese velkou odpovědnost, prohlásil britský ministr pro otázky bezpečnosti. Ukrajina je zklamaná. Francouzský soud povolil činnost zastoupení Doněcké republiky v Marseille. Zároveň šéf zastoupení Hubert Feirard označil rozhodnutí za velké vítězství Doněcké republiky. Jmenování Trapezníkova nejvyšším představitelem Doněcké republiky je neústavní. Republika potřebuje co nejdříve volby, říkají poslanci Národního shromáždění. Šok z Británie. Na otravě Skripalových se podílel SMERŠ, což je sovětská kontrarozvědka likvidující špiony. Londýn v uvozovkách odhalil strašlivé tajemství Alexandra Petrova. Britové nalezli nezvratný důkaz podílu Alexandra Petrova na otravě Skripalových. Žádné zabavování nadměrných příjmů podnikatelům nebude, říká Siluanov. Nic se zabavovat nebude, ať by to nějaké doplňkové příjmy do státního rozpočtu skutečně chtělo. Zpěvačka Samojolová neočekávaně popřela vlastní prohlášení o své emigraci. Předtím Samojolová informovala o své touze emigrovat z Ruska do Evropy. Proč Britové věří na uvozovkách ruské agenty? Novinář Andrej Medveděv vysvětlil, proč obyvatelé Velké Británie věří na zlé agenty GRU. Přátelství Ukrajiny s Ruskem Porošenko udělal poslední tečku. Ukrajinské ministerstvo zahraničí připravilo přehled nutných opatření pro ukončení platnosti dokumentu. Trump podezírá své okolí ze spiknutí, tvrdí zdroje. Prezident USA Donald Trump podezírá většinu svého okolí z podílu na úniku informací z Bílého domu. Bylo zveřejněno video s uvozovkách traviči Skripalových. Záznam byl podle médií pořízen několik minut po otravě Sergeje Skripala a jeho dcery.
Západ souhlasí se závěry Británie v případu Skripalových. V Kremlu odmítli veškerá obvinění z podílu na událostech v Salisbury. Bývalá pevnost ozbrojenců pod ruskými vlajkami. Děti islamistů připravili ruským vojákům neočekávané setkání. Koktejl lží. Stálý představitel Ruské federace o zasedání Rady bezpečnosti OSN ohledně případu Skripalových. Rusko čekalo, že uslyší na zasedání Rady bezpečnosti OSN něco nového v případu Skripalových, ale místo toho slyší jen samé lži. Velká Británie vyhrožuje Rusku novými sankcemi. Londýn zváží otázku rozšíření sankcí proti Moskvě v souvislosti s novými informacemi v případu otravy bývalého agenta GRU. U Porošenka informovali, proč dohoda o přátelství s Ruskem nebyla vypovězena dříve. Ukrajina mohla dohodu roztrhat a aplikovat jakékoliv sankce proti Rusku hned po začátku agrese v únoru 2014. Smlouva byla prý důležitá pro přípravu žalob proti Moskvě u mezinárodních soudů. McFaul chce donutit ruské banky, aby hájily zájmy USA. V bankovním výboru Senátu opět probíhají slyšení ohledně protiruských sankcí. Sýrie, příslušník Islámského státu, zajatý specnazem, hodil přes palubu americké kurátory. Podrobnosti jsou další reportáže. Putin předložil státní dumě návrhy změn k důchodové reformě. Putin navrhl řadu změn, které umožní maximálně změkčit dopady přijímaných rozhodnutí. Strelkov se vrací, aby udělal pořádek v Donbasu, hlásí ukrajinská rozvědka. Hlavní zpráva rozvědky se znovu rozhodla šokovat Ukrajince konspirologicko-schizofrenními nesmysly. Stálá zástupkyně USA při OSN vyzvala Rusko, aby vydalo v uvozovkách vrahy Skripalových. Nikki Haley vyzvala Rusko, aby vydalo Velké Británii podezřelé z otravy Skripalových. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. My se s vámi loučíme, přejeme vám příjemný zbytek dnešního večera, eventuálně dne, záleží na tom, kdy to posloucháte, a brzy nashledanou.